Přátelé, dobrý den. Rád bych vás pozval na maličkou procházku po Českém Těšíně a i trošičku Polském Těšíně. Začneme v Masarykových sadech, kde se nachází nádherný památník Tomáše Garrigua Masaryka, našeho prvního prezidenta. Tak si to natočíme. Pravá vítězí. Tak. Podívám se na druhou stranu. A tady vidíte čelní stranu toho památníku. Nádherný obelisk. Moc pěkný. A prohlídeme si Masarykovy sady a jeho blízké okolí. Katolický kostel. Tady nádherný památník obětem první světové války. Přijdeme blíž. Jinak pomník byl otevřen slavnostně v roku 1930 a pak předělán. Tak a tohle si prohlížíme nádhernou budovu základní školy. A před školou stojí nádherná kaplička, která byla původně postavena někde na Tovární ulici, ale pak se přemístila zde. A trošku si prohlédneme několik budov stojících v okolí parku. Jedna krásnější než druhá. Tak, přátelé, a jestli pak znáte českého mučeníka ze 14. století? Pokud ne, tak je to Jan Nepomucký a je to jedna z nejstarších plastik v Českém Těšíně. Nádherná věc. A pěkný podstavec. A pole trošičku z druhé strany parku, jdeme směrem do Polska. Opět několik pěkných budov a školní družina a dětský parčík. Je podzim, tak tu nikoho není dneska. A blížíme se pomaličku k řece a k avionu. Tak a pomaličku jsme se dostali na nábřeží řeky Olzy, kde stojí avion a kde je most a teče řeka a na druhé straně, kde je Polsko a věž Piastowska, která je schovaná v těch stromech, tam se dostaneme. Původní majitelka hotelu Avion, jak asi dobře víte, byla zavražděna nacisty. A má tady někde svoje pamětní místečko. A to je přesně ono. Tak, a hotel Avion. A most. A jdeme do Polska a dostáváme se na hranici. Tady ta čára rozděluje Českou a Polskou republiku od sebe. A hlavně ta řeka. Tak jsme se dostali do Polska a půjdeme se podívat na Piastovskou věž tím směrem. Ten park má několik moc pěkných míst. Tady mají Poláci památník padlým vojákům
Schluzo cum poleguim za Polské. I za Polskou republiku zemřelo hodně lidí. Tak si to můžeme prolenout. Jsou to roky 1914, 18. Takže první světová válka. Tak. Si to můžeme přečíst. Aha. Tak jsem přesně nepochopil, proč tu mají toho tu srnu, nebo co to je, co. A proč má takovou barvu? Asi je to nějaký záměr. A blízké okolí. A tady je Jastovský zámek. Takže se půjdeme podívat dovnitř. A projdeme takovou pěknou bránou. Jo. Takže pomaličku se dostaneme do prostoru zámku. Prošli jsme bránou. A před námi už je kopeček. A pár pěkných místeček. A než vystoupáme na Zamecký vršek, tak si něco o něm přečteme rychle. Osídlení na Zameckém vrchu je zachyceno na přelomu 9. a 10. století. Po období vlivu Velké Moravy a Českého knížectví bylo hradiště v Těšíně kolem roku 990 připojeno k Jastovskému státu. Systém opevnění tvoří hliněný val opatřený dřevěnou palisádou. Postupně zde přibývaly zděné budovy, rotunda svatého Mikuláše, později kruhová věž poslední obrany. Společně se vznikem samostatného těšínského knížectví na sklonku 13. století probíhala intenzivní výstavba na Zameckém vrchu rezidenčním sídle těšínských knížat z rodu Piastovců. Za vlády knížete Kazimíra I. a především Přemysla I. Nošáka vznikl gotický hrad reprezentující knížata. V roce 1645 švédská vojska zničila zámek. Kněžna Alžběta Lukrecie v zámku nadále nebydlela a postrádala rovněž prostředky na jeho rekonstrukci. Zámecké budovy sloužily především jako sídlo správy rozlehlého panství, takzvané těšínské komory. Ve 30. letech 19. století adoptoval zámek na své letní sídlo habsburský arcikníže Karel. V roce 1838 byla zahájena demolice objektu takzvaného horního zámku s výjimkou gotické Piastovské věže a románské rotundy svatého Mikuláše a svatého Václava. Tam se podíváme hned. Takže jdeme na to, jdeme na vrch zámecký. Je to nádherná procházka, kterou vám doporučuji. Jsou tam moc pěkné stromy, které nás doprovázejí na cestě k rotundě. Ta je před námi. A po pravé straně už vidíme Piastovskou věž. Tady je nádherná stavba, rotunda svatého Mikuláše. A my si za chvíličku přečteme o ní více. A nesmíme zapomenout na Piastovskou věž. Tak, blížíme se k rotundě. Zbytky věže u brány. To je tady toto místo. A můžeme si o něm něco přečíst. Zbytky brány vedoucí k hornímu hradu společně se zachovanou středověkou dlažbou a základy věže u brány, která chránila objekt z konce 14. století. Dodnes zachované základy cylindrické věže jsou z vápence umístěného do kruhu o průměru 10 metrů. Tloušťka zdí je 33 metrů,
a vnitřní užitková plocha měla průměr přes 3 metry. Tady je nádherná rotunda. A nádherné okolí. Tak. A opět rotunda a vlevo od rotundy Piastovská věž. Tak a teďka si o rotundě rychle něco přečteme. Rotunda byla postavena v 11. století. První zděný sakrální objekt na území Těšínského Slezska a jeden z nejstarších románských památek v současném Polsku. Tvoří chrámová loď ve tvaru kruhu a z východní strany je polokruhová apsida, které jsou spojeny třemi schody. V západní části lodi se nachází kruchta podepřena třemi sloupy. Do kruchty vede vstup přímo ze zámku. Původně plnila rotunda funkci hradní kaple, ale sloužila také obyvatelům podhradí. V písemných památkách se s rotundou setkáváme poprvé v roce 1223 jako z kaplí svatého Mikuláše. V dnešní době prohlubeň, ve které se rotunda nachází, vznikla v důsledku dosypávání v průběhu století okolní země. Původně byla úroveň půdy na hradním vrchu stejná jako u základu rotundy. Bohoslužby se zde konají ke svátku patrona kaple svatého Mikuláše. Obrázek rotundy je možno vidět na zadní straně současné bankovky o nominále 20 zlotých. Tak nevím, z které strany to tam mají na té polské bankovce, ale mají to asi, ta poloha, bych to tak tipnul, že to bude tady někde s tím bočním přístavkem. Takhle nějak možná, asi tak možná, a možná ještě trochu níž bychom mohli jít, ale už to necháme tak. Tak a teďka jsme se dostali na nejvyšší místo toho zameckého vršku. Věž, rotunda, tam je vyhlídka, tam se za chvíličku mrkneme a my se půjdeme podívat tady na to jedno moc pěkné místečko. A místečko se jmenuje Věž poslední obrany. Tak a něco si o tom rychle přečtem, že si to prohlédneme. Tak. To je ona, fotka. A je postavena pravděpodobně ve druhé polovině 13. století. Ve spodní části se nacházelo vězení a vyšší podlaží v období míru měly úlohy obytnou a strážní. Ve 14. století byla napojena na konstrukci obranných zdí jako jedna z nárožních věží. V roce 1914 byla postavena umělá zřícenina, která vytvořila v této části zámeckého parku romantické zákoutí. V průběhu archeologických prací v letech 2001 až 2002 byl částečně obnoven její původní vzhled. Poblíž věže se nachází zbytky zámecké kuchyně ze 16. století. Tak si natočíme prvně ty zbytky té zámecké kuchyně. Takže tady se vařilo někdy něco dobrého. A tady je ta věž poslední ochrany, obrany. Tak, jo. Pěkný pohled na Piastovskou věž a rotunda a my půjdeme teďka na tu věž. Tak. Pár schodů a nádherné závrady, nádherný výlet. Tak. A jdeme dál. A jdeme dál. Tak. A jsme na věží poslední obrany, nebo jak tomu říkají. Asi se jim tady dobře bránilo z toho vrchu. Tu by asi nikdo se nedostal. Nedostupné místo.
Tak, směr na Polsko. Tak si to pěkně prohlédneme. Jo, víš. A podíváme se tady do toho, ten střed. A bych typnul, že to je asi buď to byla hladomorná, anebo to byla studná. Zkusíme se tam podívat, ale tam asi neuvíme nic. Tak to necháme. No, i střechu. Pěknou dřevěnou. Tak, jedna taková fotka. Věže. Nahoru nepůjdem, někdy příště. Tak, a to je ještě jeden jiný pohled na tu věž poslední obrany. A jdeme dál. Jo. Tak, tamhle, na které je něco o té zámecké kuchyni z 16. století. Jsou takové ruiny, ale muselo to být úžasné. Že před několika sty lety se tady vařilo, peklo a smažilo. Tak, a jdeme dál. Pár pěkných hlavíček. A blížíme se k Piastovské věži. Opa. Tak a stojíme u úpatí nádherné stavby. A pokusíme se něco o ní přečíst. Takže Piastovská věž byla postavena ve 14. století. Měří 29 metrů, jediná ze čtyř tohoto druhu věží obklopujících horní hrad, která se dochovala, postavená z lámaného pískovce. Dnešní tvar věž obdržela po opravě provedené v 19. století. Z tohoto období se zachoval také hodinový mechanismus. Nyní poskytuje nádhernou vyhlídku na město na obou březích Ozy a na Slezské a Moravskoslezské Beskydy. Jo. Takže se ještě podíváme nahoru. Jo. Tak a ještě jeden pohled. Opla. A půjdeme se podívat na vyhlídku. Takže stojíme na vršku, v zámeckém vršku, kde teče řeka. A je hlavně vidět česká strana, věžíček, věží a domečků a hory, které jsou skryté, protože je opar. Ale je to moc pěkný pohled. A kdybyste nevěděli, který kopeček je který, tak je tady napověda. Tak jo, hopla. Takže přátelé, to je konec naší krátké procházky, která byla na dvou stranách, české i polské, a my jdeme domů. Mějte se pěkně a příště se zase podíváme někam jinam.